Autorkami knižní novinky Hrdinové digitální doby jsou manažerky Lucie Metková a Klára Vorlíčková. Obsáhlou knihu plnou rozhovorů dali dohromady za 8 měsíců. To pozadí je takové, že vlastně my jsme se dostali k lidem, kteří se začali zabývat internetovou reklamou v době, kdy ta internetová reklama byla jako ve největším boomu. My jsme si říkali, ale pojďme napsat ty příběhy, jak vlastně ty jednotliví kluci si přišli k tomu oboru, začali se stávat profíkama, začaly budovat velký agentury, pak je prodali. Některý z nich jsou dneska rentiéři, některý z nich už dělají zase úplně něco jiného. A že to může inspirovat spousty lidí, že vlastně není čeho se bát, jakože každý může zkusit něco nového. Ta kniha je hrozně zajímavá z toho pohledu, že zachycuje příběhy těch jednotlivých osobností, jak došli k tomu štěstí, jak došli k vybudování firmy, co se naučili, co se jim povedlo, ale také, co se jim nepovedlo. Jsem velmi hrdá, že jsem součástí takové skvělé společnosti. Opravdu jsou tam zahrnuti lidé, kteří budují ten digitální marketing v Čechách a na Slovensku. Jako majitel digitální agentury, tak pomáháme firmám, aby boli úspešní na internete, ale koho inšpirujem, tak určite sú to študenti, lebo študenti si veľmi cenia, keď príde do toho auditoria človek, ktorý má reálne skúsenosti, a myslím si, že toto je aj budúcnosť vzdelávania, prepájať komerčný sektor so štátnym sektorom. Ja, když som si četla ty příběhy, tak mě obrovským způsobem oslovily, protože jsou autentické, jsou hluboké, jsou to velmi upřímná svědectví, která ukazují, jak je to vlastně dnes těžké s touhle dobou umět držet krok. Součástí slavnostního večera v Praze byla i aukce ilustrací z knihy. Vítěžek dražby poputuje na projekt s názvem Se sokolem do světa. Ten běží již druhým rokem a v České republice je do něj zapojeno 75 tisíc předškolních dětí a také tisícovka mateřských školek. Na Slovensku pak projekt začne příští rok. Podporujeme obec Sokolskou a jejich skvělý program na podporu pohybové gramotnosti učitelek v mateřských školkách, jak v Čechách a na Slovensku. Draží se ilustrace z téhle knihy a Google vlastně každý korunu, kterou kdo dá do aukce, zdvojnásobí. 15 000 poprvé, 16 000 poprvé, děkujeme, 25 poprvé. Dneska jsme vydražili 560 tisíc pro Sokol, to je úžasné. Já se nesmírně vážím toho, jak k tomu všichni, co jsou zde dneska, přistoupili. A strašně mě to hřeje na duši, protože to pomůže Sokolu a především peníze, které se zde vybrali, my užijeme na projekt pro předškolní děti právě do řad dětí, kde vidíme základ naší další činnosti a jejich rozvoj pohybový.